Ahoj borci, tady je Miláno a Milánek, můj syn, a dneska jsme se rozhodli, že si pro vás připravíme nový díl, první díl ze série Farming Simulator 2022. Připravili jsme si pro vás takový příběh, že jsme zdědili farmu od našeho strýčka, o kterou my se teďka budeme muset starat, a zdědili jsme farmu a nějaký peníze. A ty peníze my použijeme na zlepšení farmy, koupíme si nějaký traktory, začneme s tím něco dělat a uvidíme, jak nás to bude bavit. Nikdy jsme farming nehráli, ani já, ani můj syn Milánek, viď Milánku? Jo. A takže uvidíme, natočíme pár dílů, jestli nás to bude bavit, jestli ne, tak skončíme, a jestli nás to bude bavit i vás, tak budeme pokračovat dál a budeme se to učit, protože tu hru neumíme, takže se přepneme do hry. Takže takhle vypadá mapa, kterou jsme si pro vás vybrali, a takhle je vlastně ta farma, kterou jsme zdědili od toho našeho strýčka. Tady máme autoopravnu, kde si můžeme opravovat naše traktory, auta a veškerou techniku. Jeď, Milánku, tady já. Můžeme. Co se dělá s tím, Milánku? Aby jsme mohli umýt auto. Tak, přesně. Tady máme nějaký garáže, kde můžeme mít stání třeba pro traktory, pro auta, nebo pro nějaký vlečky a tak dále, pro nějaký nářadí. Tamhle máme taky garáže. Tadyhle máme nádrž na benzín nebo na naftu, kde si můžeme dotakovávat naše stroje. Stroje nám bohužel strýček nezanechal, ale zanechal nám spoustu peněz. Tady vidíte, že máme garáže ještě, takže si budeme moct nějaký stroje koupit, který se nám budou líbit. Asi Milánek bude vybírat, viď, co si koupíme. Jo. Tady máme další garáže, kde můžeme uskladňovat nějaký zemědělský stroje a takovýhle věci. Tady máme už krásně vydlážděnou podlahu. Další přístřešek. Tady máme taky přístřešek, viď? Jo. Pro naše věci, které si můžeme dělat. A jinak, jak vidíte, tak tady máme nádrž na vodu, kde třeba kdybychom se pak rozhodli mít nějaký skleníky nebo taky věci, do kterých potřebujeme doplňovat vodu, tak sem si můžeme zajet cisternou naplnit vodu, viď? Jo. A rozvést třeba do skleníků, aby jsme mohli zalívat květiny. Takže takhle vypadá vlastně ten náš statek. Ještě bychom si sem chtěli přidat nějaký vyloženě statek v budovu, viď? Aby jsme se měli kde vyspinkat, viď? Jo. No. Aby jsme se měli kde vyspat a tak a odpočinout si a převlíknout se. No a my se podíváme ještě na tu mapu, jak vypadá přesně ta mapa. Takže když se takhle podíváme, on se to ještě ukládá, tak takhle si to rosto, takhle vypadá ta mapa. A my vlastně vlastníme tadyhle těch 4, 8, 12 políček. Ty jsou vlastně naše a s těma už si můžeme uspořádat, jak chceme. A tadyhle ty všechny jsou volný, který si potom časem můžeme koupit. Pak my uvidíme, jak nám budou vycházet korunky a co budeme všechno dělat a co si budeme moc pak dokupovat, viď? Jo. A jak to budeme hrát, uvidíme, zatím to moc neumíme, takže bych asi začal tak, že bych na těch koupených políčkách, protože tady je docela všude vysoká tráva, viď, Milenku? Jo. Tak bych ji asi začal pomalu jakoby sklízet, takže v první řadě bychom v dalším dílu, bychom si koupili traktor, viď? Jo. Koupili bychom si nějakou sekačku za ten traktor a pak bychom si koupili ještě co, takový ten velký jako vlek, viď, jak sbírá tu trávu, že jo? Jo. No, už tak si to můžeme ukázat, jo? Tady vlastně si můžeme koupit, potom si vybereme nějaký traktor, ten si vybereme v příštím díle, ale vlastně budeme potřebovat nějaký sbírací stroj, jo. Který nám bude vlastně sbírat tu rovnou tu trávu, aby jsme ji pak nemuseli sbírat zvlášť. A kde to bylo, Milánku, ten sbírací stroj? Vidíš to někde? No. Jo, taky nevidím, člověče. Nová technologie, kultivátory. To nevadí, to my si najdeme v příštím díle. Prostě si koupíme rovnou sekačku a sbírací vlečku, která nám to bude rovnou sbírat. A asi si postavíme nějaký silo fermentační, do kterého budeme tu trávu vysypávat. A nebo ji můžeme rovnou prodávat. To ještě uvidíme. To se ještě rozmyslíme, viď? Jo. To se ještě rozmyslíme, přesně. No, takže takhle vypadá vlastně ta naše mapa. A tamhle máme, tamhle vzadu, kde vidíte, tak tam je obchod, kde si můžeme něco nakupovat, můžeme si tankovat a tak. Tamhle vlastně cokoliv si koupíme, tak se nám objeví tam a tam odsaď si budeme vozit věci. Takže to máme krásně při ruce tu farmu, což je fajn. No a my
se dnešní, dnes pro dneska rozloučíme pro dnešní díl, viď, Milanku? Jo. Tak jdem, ahoj. Ahoj. Děkujeme za sledování, řekni, dejte nám nějaký lajky. Viď? Vítáme nějaký lajky. Dejte nám nějaký lajky, odběry. A v příštím dílu už se dáme do nějaký práce. Postavíme si, postavíme si tady nějaký asi domeček, viď, kde můžeme spinkat. Koupíme si nějaký traktor, sekačku a začneme auto. Auto, aby jsme si mohli podívat taky, jak je to mapa veliká, tak. Koupíme si nějaký auto a to. Tak jo, tak v příštím díle zase. Ahoj. Ahoj.